Krásný den právě začíná magazín Uherského Brodu. Všichni, kdo se těšili na rekonstrukci velkých schodů, nebudou zklamáni. Radnice totiž na opravu dostane peníze z programu Švýcarsko-české spolupráce. Velké schody v Uherském Brodě se obléknou do nového. Radost toho mají všichni, kteří po nich sestupují nebo vystupují od autobusového a vlakového nádraží. Změnit jejich dezolátní stav chce vedení radnice už dlouho. A protože v rámci projektu Dopravní terminál druhá etapa, podporovaného programem Švýcarsko-české spolupráce, ušetřilo, požádalo své zahraniční partnery o finanční pomoc. Švýcaři nakonec souhlasili. Je to investiční akce v rozsahu kolem 6-7 milionů korun. V současné chvíli jsme ve fázi, kdy vybíráme zhotovitele. Ta rekonstrukce bude spočívat v tom, že se prakticky všechno odstraní, udělá se nový podklad a ty stupně, které tam přijdou, budou masivní žulové, takže už to nebude žádný obklad, takže i ta předpoklad trvanlivosti je mnohem delší. Zlepšit by se měla i bezpečnost. Nová úprava tryskáním totiž zajistí hrubší povrch schodů a tím snížení rizika uklouznutí. Většinu z předpokládané částky 6,5 milionu korun zaplatí švýcarská strana. Ta dotace bude přibližně 85% předpokládané částky a věřím, že se podaří vše zrealizovat do půlky příštího roku. Uherskobrodská radnice a tamní dům kultury i letos zorganizovali adventní trhy. Kromě tradičních teplých pochutin si lidé na Masarykově náměstí mohli koupit výrobky řemeslníků, zdravou kosmetiku nebo vánoční dekorace. Vůně svařáků, punče a dobrot ze zabíjačky lákala lidi 16. a 17. prosince na Masarykovo náměstí v Uherském Brodě. Právě tyto dva dny patřily tradičním adventním trhům. Adventní trhy už jsou tady několik let. Zpočátku to pořádala profesionální agentura, ale bohužel se jim to nějakým způsobem asi nerentovalo, tak to zrušili a tak se město rozhodlo, že teda bude pokračovat ono v adventních trzích. Takže letos máme už třetí rok městských adventních trhů a Dům kultury zajišťuje program na trhy. Při poslechu folklorních souborů i muzikantů a zpěváků ze světa populární hudby si lidé mohli nakoupit produkty lidových výrobců, kvalitní síry, zdravou kosmetiku, sváteční dekorace nebo živé ryby. Věkové spektrum návštěvníků bylo i přes nepříznivé počasí pestré. Déšť a chlad vadil asi nejméně těm, kteří se na Vánoce těší nejvíc. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. V pobočce Uherskobrodské knihovny Máj se uskutečnilo autorské čtení. Představil se mladý autor, který je místním rodákem. Další důkaz o tom, že i v Uherském Brodě se rodí talenty, podal David Strnad. Autorovi knihy Na cestě po galaxii je 15 let, bydlí v Ujezdci a je žákem základní školy pod Vinohrady. Svoji prvotinu představil v knihovně Františka Kožíka na pobočce Máj. Jako spisovatel se asi už narodil. Už od mala jsem něco sepisoval a tak kreslil, vymýšlel jsem si různé příběhy a poprvé jsem začal psát tak v 11. A tento jsem začal psát ve 12. první kapitoly. A psaní trvalo asi 3 roky zhruba. Protože začátky jsou nejtěžší, úvodní kapitoly pak mladý autor přepisoval. První polovina se nesla ve spontánním duchu. Později David Strnad přitáhl úzdu své fantazii a sepsal si osnovu. Kniha tak získala zřetelnější dějovou linii. Pojednává o jedné galaxii, která se nešťastnou náhodou ocitne v mezigalaktické válce s daleko nadřazenějším druhem a musí spojit své síly, ty jednotlivé rasy, aby vlastně ta jejich galaxie neskončila v popelu a prachu. 250-stránková publikace uherskobrodského autora bude mít pokračování. Je totiž první částí zamýšlené trilogie. Nejenom v kroužku, ale i v hodinách tělocviku v Uherskobrodské škole na Výsluní trénují děti judo. Tento sport se do výuky probojoval díky projektu Ministerstva školství. Základy sebeobrany a zvýšení fyzické odolnosti přináší dětem judo. Už 15 let se tomuto sportu věnují žáci v Uherskobrodské základní škole na Výsluní. V tamní tělocvičně to sršelo energií i 11. prosince, kdy se uskutečnil předvánoční turnaj. O judo je ve škole zájem, vyplňuje do konce hodiny tělocviku. Ten počátek vlastně toho zavést to dětem přímo do vyučování a do škol vzniklo před rokem přes Univerzitu Palackého v Olomouci, kdy jsme naši školu zapojili do projektu Olomouckého kraje a děti v rámci projektu judo do škol přímo pracovali a už trénovali a první turnaj už měli vlastně v loňském školním roce.
A protože děti obecně méně sportují a odráží se to na jejich zdraví, ministerstvo školství zavedlo na prvním stupni třetí hodinu tělesné výchovy. Uherskobrodskou školu dobrovolný projekt zaujal a propojila ho se stávajícím programem judo do škol. Prosincový turnaj byl vyvrcholením snažení předškoláků i školáků nejenom z Výsluní. Současně jsou tady děti, které jsou do této sportovní aktivity zapojené v rámci kroužku školního juda, nejsou žáky naší školy, případně jsou to žáci třeba z Uherského Hradiště, které trénují prostě v jiném oddíle a přišli si zasportovat a zasoutěžit. Na Žíněnkách se utkalo na 80 soutěžících. Eliško, jak dlouho už cvičíš judo? 2 roky. A jak se ti daří? Dobře. Máš už doma nějaké medaile? Jo. A co vás na tom baví? Že se třeba bereme a děláme třeba pejska a tak. Že třeba, když někdo lehne, tak ho polechtám a on se hodně směje a pak ho pojazí. Motivace ke sportování i výsledky se různí. Když mi Ježíšek donesl taky mohl, tak já mu to nemůžu udělat. No a jak se ti dneska dařilo? No moc ne, dnes je 3. místo, ale to nevadí. Oddíl juda v Uherském Brodě je rozdělený na začátečníky a pokročilé. Všechny děti vedou zkušení trenéři. Jejich cílem je nejenom připravit potenciální zájemce na soutěže. Judo je dobrým základem pro další sporty. Podle studie UNESCO totiž všestranně rozvíjí pohybovou zdatnost a koordinaci. Kytaristé z Domu dětí a mládeže chystají vánoční koncert. Výkony desítek z nich si můžete poslechnout v úterý 22. prosince ve velkém sále DDM. Záznam vystoupení světových pěveckých špiček z vídeňského koncerthaus 23. prosince v 7 hodin večer chystá kino Máj. K vidění a poslechu bude remastrovaná verze koncertu, na kterém Pavarotti, Carreras a Domingo zaspívali na 20 tradičních vánočních písní. Pozvánkami dnešní magazín končí. Ten další uvidíte 25. prosince.